Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u miničtení, což je výklad karet na záležitost, o které se chcete rozhodnout. No a já už tady mám své kartičky, své, jakože je vlastním, ne, jakože jsem je vyrobil. A sibyliny kartičky, které se jmenují jinak a název kartiček naleznete v popisku videa. No a já se tady zatím budu na vás ladit. Dneska jsem si sem přizval na pomoc tu květinu, protože z nějakého malicherného důvodu se kamera zase rozhodla rozostřovat, takže tím, že je tady takhle jako do stropu ta květina, tak vidíme ostře. Tak asi máte vidět do karet trošičku víc než obvykle. Tak se na to podíváme. Co máte vědět k záležitosti, o které se chcete rozhodnout. Není to výklad na možnosti. Na možnosti to slouží k tomu jiný pořady tady. Tohle je, když se chcete ještě rozhodnout, ještě něco zvážit, tak co? Co to je? Co máte zohlednit při svém rozhodování? Ale mám ještě míchat. OK. Jo, a je to, to byla rychlost. Tady docela hraje roli dost lidí, musím říct. Hraje tady roli taky to, jestli někoho pošlete žít někam jinam, třeba syna na internát, nebo syna k babičce, nebo dceru do kláštera. Nevím, teď mě nic nenapadá. No možná tam někdo takovej je, konec konců. Možná tam je někdo, kdo zvažuje, že pošle dceru do kláštera. V každém případě to tady hraje roli. Jestli totiž budete sami na ten svůj vztah s partnerem, a nebo ne. Protože jestliže ne, budete se muset obrnit trpělivostí. A doslova mi chodí říct trpělivostí. Proč? Tak v prvé řadě, pokud ten někdo neodejde žít někam jinam, tak žádný výčitky, je to osud, tak to mělo být. Ježišmarja, on se nedostal na tu školu, tak toho tady budeme mít táto ještě dalších 22 roků. Třeba. Nebo měsíců. To nezní už tak hrozně. Ale je to osud. Budete se muset obrnit a skrýt to za výstřednost. Jakože máte být trošičku výstřednější. Tím, že budete výstřednější, tím uchráníte svoji energii, která by jinak přišla vniveč. Vniveč, doslova do písmene. A pak je to důležité setkání s přáteli, na které nemáte zapomínat. Jakože vy sami o sobě máte mít čas na své přátele. No tak ať se jde v tu chvíli projít ten syn, jako ať tam s váma nesedí doma. Tak ať, nevím, se setká se svýma přátelema. Nebo ať spolu se jde projet na kole. Nebo máte se postarat o to, aby nějaké záležitosti byly jenom vaše záležitosti. Aby ty záležitosti byly, že do nich nevidíte. Že si v nich odpočinete, načerpáte sílu a taky se stanete trošičku záhadnou. Záhadným, pokud je tam nějaký muž. Protože tady je, že ten mladík, který tady zůstává jako doma, tak ten to může použít proti vám. A pozor, já říkám mladík, ale může mu být 31 let, jak říká tahle karta, jo? Může mu být klidně 31 plus minus 29. Může mu být 8. Může. Dobře. Co tu dál hraje roli?
Jo. Že můžete mít jak mužské, tak ženské kamarádky. Mužské kamarády, ženské kamarádky. A tento muž nemusí vědět, s kým jste zrovna měli návštěvu. Něco mi chodí jako zamknout si jazyk. Říká se na špacír? Ne, to se chodí na špacír. zamknout si jazyk na 5 západů, protože co je komu do toho, že zrovna dneska k vám přijde růžena a ne bohouš? Co je komu do toho? Tenhle o tom rozhodně nemá vědět. Tím si zajistíte, to je zajímavé, tím si zajistíte šťastný vztah. Tady ten vztah, o který vám šlo na začátku tadyhle. Vám tady šlo na začátku o tenhle vztah. A teď jste se museli obrnit, protože doma, pokud někdo zůstal doma, tak to byl osud. Teď mi chodí, že to nemusí být nutně jenom syn, může to být i manžel, který měl někam odjet na pracovní cestu. Aha. No ale toho šťastného vztahu dosáhnete větší nezávislostí v tom vztahu, tady, kdy máte kamarádky, kamarády, a tento muž o tom nemusí vědět. Jakože nemusí vám viset celý den za prdelí. To nemusí. Může si jít číst na lavičku ven, když už teda nemá nic v plánu. Nebo si jít zakouřit cigáro, že jo. Může jít pracovat na pole, pokud máte statek. No, nebo může jít do tiskárny, pokud máte tiskárnu. Nebo může jít do společnosti. Tyhle si 3 varianty musíte mít pro něj připravený, protože se zdá, že je to takovej mamánek. Ten muž tady. To vypadá, jako když se bez vás neobejde. No a teď, když by to poslouchali chlapci, muži, tak to není vice versa, tenhle výklad. Tak vy jste v roli toho mamánka. Jo, který tam prostě visí na té ženě, na té matce. Sleduje každý její krok, jestli se nadechla, jestli upekla koláče, jestli se vydechla, jestli se zamilovala, jestli pro Bůh náhodou neměla nějakou touhu. Tak trošku si to srovnat, pánové. Jo? No a když to teda takhle bude porovnaný, no tak vydá ho, tak najednou tady tomu muži přijde nějaká inspirace, jak zařídit, aby mohl odjet na tu pracovní cestu, na tu dovolenou, by se mohl přestěhovat do městského bytu. Tady mi něco chodí i jakože v manželstvích, které jsou delší dobu pospolu, 15-18 let, proč by manžele nemohli bydlet třeba odděleně, každý ve svém domě třeba, nebo každý ve svém pokoji, nebo každý ve svém. Proč by nemohli být odděleni a zároveň spolu? Je to tady jako velká inspirace. Takže to je tady jako klíč pro další společný šťastný život. Být každý sám za sebe, být každý trochu víc sám. To znamená, ne takhle slepený, jak kanagonem slepený. Takže, co bych vám já doporučil? Nějaký ředidlo. Já ho sám nemám. Já jsem teď maloval magický kruh a přikrýval jsem to tím lakem lodním. A pak jsem zjistil, že nemám ředidlo a byl jsem celý od lepidla po půlnoci v noci. Já myslel, že z toho zešílim. Dokážu si představit, že z toho šílíte v tom vztahu taky. Takže, abyste nešíleli, mějte doma po ruce ředidlo. A to jest schopnost odseknout se. A tadyhle nám vytéká voda. Aha, no, tak víš co, pojďme si panáka. Hele, poslouchej, já ti to řeknu při tom panákovi, jo. Prostě chci být chvíli sama. Tak jeď na tu chalupu. Nebo tak běž za tou mámou. Nebo tak, tak, tak. Odsekněte to. Tu schopnost tam máte. Ta tvrz, mě to úplně představuje, úplně to vidím, tvrz v lese, kam ten muž má jet, prostě má si jít po svém na chvíli. A vy ho máte vyšoupnout. Takže děvčata, připravte si ředidlo a chlapci asi nějaký nůžky, odstřihněte se trošku. Buďte jako ten chlap v té gravitaci, jak se tam pustil do toho vesmíru a odlít. Pryč. Tak jo. A já myslím, že to stačí. A my se uvidíme. Kdo ví, až budete chtít, ne? Tak jo.